Ahoj, tak já jsem hrozně ráda, že se začíná vytvářet sportovní rádio, čistě sportovní. Český rozhlas mám ráda a o to je teda ještě lepší a o to ještě víc jste u mě stoupli, že bude program jenom pro sport. No a mám pocit, že je to důležitý v tom, a že to může přinést prostor, nový prostor pro menší sporty, který by se normálně třeba do rozhlasu nedostaly, a je tím pádem větší prostor pro to, aby jsme byli informovaní o dalších sportech, o kterých třeba tolik nevíme, nebo aspoň v to doufám. Takže poslouchej sport,